Pokud sledujete Dreama, tak vám nejspíš miniatura pro toto video přišla povědomá. Myslím si, že to je velmi symbolické pro můj kanál, protože jsem se nikdy netajil tím, že moje tvorba je z velké části inspirována Dreamem. No a vlastně symbolicky tímto videem a koncem tohoto roku bych se chtěl lehce odpoutat od toho, co dělá Dream a přinést do té tvorby i něco svého, něco mého. Můj obličej není ani takovým tajemstvím, už se objevil ve 3 videích na tomto kanálu, také na mém Instagramu, ale myslím si, že stále pro spoustu z vás je ještě tajemstvím a proto vám ho dneska ukážu. V tomto videu se pokusím shrnout celý můj rok 2022 na YouTube a oficiálně ukázat můj obličej, který je za všemi těmi videí, které jste na mém kanále mohli slédnout. Prvně bych chtěl ale poděkovat celému Skuci týmu, bez kterého by tento kanál nefungoval. Pokud u nich nemáte odběr, tak ho tam určitě běžte dát, protože si ho všichni moc zaslouží. Děkuji Chirimu, Adremu, Krsandovi a Johnnymu. Když jsem u těch děkování, tak jsou zde ještě 3 osoby, na které nesmím zapomenout a hodně se podíleli na směru mého kanálu. Je to Marvex a Dave. U nich už asi odběr určitě máte. No a ta 3. osoba je můj bratr, víceméně společně se zbytkem rodiny. Abych mohl shrnout 2022, tak je potřeba, abych se vrátil zpět v čase ještě trochu dál. Nebojte se, zkusím to rychle. V roce 2011 jsem se dostal na stránku, která se jmenovala YouTube. V té době mi bylo 8 let, viděl jsem video od youtubera jménem Tých Tichý a skrz něj objevil i hru Minecraft. Také se mi zalíbilo tvoření videí na YouTube a už v té době jsem vydal svoje první video. Bohužel ho nikde nemám, takže ho nikde nenajdete. Od té doby jsem vždycky vydal sem tam nějaké to video a to bylo až do roku 2018. V roce 2018 jsem na Vánoce od svého bratra dostal výkonný počítač, který mi umožnil posunout moji tvorbu ještě dál. Začal jsem také streamovat na Twitch a právě v ten moment se poprvé YouTube přesunul na vedlejší kolej. V roce 2020 v zahraniční scéně vyrostl nové jméno Dream. Jeho videa mě velmi zaujala a říkal jsem si, jak super by bylo tvořit něco podobného. Začal jsem trénovat PvP a naučil se trošku hrát Minecraft aspoň trochu dobře, protože do té doby jsem hrál Minecraft jenom pro survival a relax. Jak jsem se trochu zlepšil, napsal jsem Chirimu a Adremu a prostě jsme zkusili natočit Manhunt. No a výsledek? Video, které můžete vidět na tomto kanálu, je to první Manhunt, který je na tomto kanálu. Videa měla na mé poměry v té době velký úspěch a my jsme teda v tom případě dál v nich pokračovali. Já se stále zlepšoval, jak v Minecraftu, tak v tvorbě videí. Pomalu jsem se zase začal víc soustředit na YouTube. Zlomový bod byl v momentě, kdy Dave za mnou došel, že chce udělat české MCC. Samozřejmě jsem byl nadšený, protože jsem MCC velmi rád sledoval a také ho sleduju rád dodnes. A říkal jsem si, že zkusit něco jako MCC by bylo naprosto super. Během GG jsem poznal další důležitou osobu. Je to jeden takový drobný youtuber, možná ho někdo znáte, tak bych ho tímto chtěl sdílet dál a není to nikdo jiný než sám pan Marvex. A to bylo poprvé, co jsem poznal Marvexe. Spolu jsme turnaj vyhráli, bylo to easy, a tam začala naše spolupráce. Manhunty, item rushe, všechno možné. Bez něj bych zdaleka nebyl tam, kde jsem a nebýt něho, tak se pravděpodobně nedíváte ani na toto video. Na začátku roku jsem měl 270 odběratelů a v době natáčení tohoto videa jich mám přes 4100. To je insane. Rok 2022 byl pro mě nejlepším rokem v mém životě. Poznal jsem Marvexe, posunul svoji YouTube tvorbu na úplně jiný level, poznal spoustu skvělých lidí. Pamatujete si, jak jsem mluvil o Týchovi Tichém? Jo, tohle je on. Vzor mého dětství na mém friendlistu je fakt insane a mám z toho neskutečnou radost. Dále jsem taky poznal třeba Siviaku, Ebana, Fatlaxe, Toma, Kerota, Kekvu, Kogiho, Kairu a ještě spoustu dalších lidí. Dále mi tento rok přinesl skvělou přítelkyni, která je naprosto úžasná a skvělá. Úspěšně se mi podařilo ve škole udělat maturitu, dostal jsem se na vysokou školu a v neposlední řadě získal ty nejlepší diváky, jaké bych si mohl přát. Když potřebuji motivaci, když mám třeba horší náladu, tak se vždycky můžu podívat na vaše komentáře. Tohle je to, co mě drží u toho se posouvat dál. Chtěl bych poděkovat každému jednomu člověku, který vždy zanechá nějaký komentář pod videem nebo příspěvkem. Čtu si je skutečně všechny a jsem za všechny pozitivní komentáře velmi, velmi moc vděčný. Děkuji moc. No a teď, když jsem shrnul celý rok 2022, tak je čas ho úspěšně zakončit. Takže vám jdu ukázat, kdo jsem. To jsem já.
Děkuji moc všem za rok 2022 a budu se na vás těšit i v roce 2023. Abych na samotný závěr tohoto videa řekl něco inspirativního, tak toto je pro všechny lidi, kteří říkají, že naše Manhunty jsou scripted.